jaké intro jsme měli na Caster Nemesis. Nejlepší disciplína všech dob, pánové. Nejlepší. Nejlepší. Takže jsme ji my sami vytvářeli. A samozřejmě, co my si doma nevytvoříme, nemůže být nikdy špatný, že jo? Přesně tak. Takže, dobrá, pojďme si to ještě jednou představit v rychlosti. My jsme to měli tak částečně jako rozdělený, ale většinu toho jsme dělali společně. Měli jsme začít tím, že všem hráčům vybereme jejich čempy, nebo co budou zkrátka hrát. Já jsem přemýšlel, jak bychom k tomu mohli přistoupit a tak dále, ale než jsem se vlastně stihl jako rozhoupat, tak už Roman měl vyplněný čempy a přišel samozřejmě s dobrým nápadem, že každému hráči dáme jeho signature čempa, že jo? Nejlepším nápadem. A teď už to půjde jenom z kopce, potom jsme vlastně vybírali summonery, ty jsme vybírali spolu a pak jsme vybírali itemy, ty už vybíral Peťa, takže ty itemy vlastně jsou nejhorší ze všech. Co? A každopádně, co se summoner spellů týká, já vám to tady ještě jednou zrekapituluju a vlastně možná i poprvé a naposledy. A každopádně máte v chatu ten link, jo, takže se na to můžete kouknout. Ale teda, summonery jsou takový, že každý z hráčů si může vybrat mezi Cleansem a Ghostem. A ty druhou raciálku, na to není žádný omezení, kromě toho, že musí být unikátní v týmu. To znamená, že v týmu může být jenom jeden smite, jeden teleport, jeden flash a tak dále. Ano. Yiki bude hrát Lee Sina, Freeze bude hrát Dravena, Neon bude hrát Vayne. Tady jsem si já nebyl moc jistý, ale pamatuju si z Vitavské fabriky, kde se skandovala Neonova Vayna, když hrál za Extatus. Herdin dostane Jarvana, jaký jinak. Nightshare dostane Trundla, to byla taková otázka, ale já si pamatuju, že Tomáš hraje Trundla a myslím, že Xnapy to zmiňoval nějaký turnaj. Já si pamatuju, že mi říkal, že s tím píknul Diamond 3 a když jsme hráli nějaký random customky 4 nebo 5 let zpátky, tak hrál právě Trundla, takže to musí být úplný Trundle OTP. Přesně. Myslím, že to je pramení ze stejné věci, to, že si to pamatuju já. Random dostane Yasuo. To bylo taky s otazníkem, ale pamatuju si EU Masters, jak hrozně zničil nějakého midlanera. Proti Renekton vyhrál Yasuo, což je vlastně counter pick. Takže to mi utkvělo v hlavě jako vzpomínka. Morche Fiora, odstranědňovač Rumble, to je bez debaty. Camellios dostane Sadaku, to rozhodl Jankos za nás. A Gorny bude hrát Zeka. Signature Zeka, a co se itemu týká, tak Gorny samozřejmě AP, jak jinak. Camellius si zahraje AD Sadaku a jeho omezení je pouze itemy, které jsou critical. Odstraňováš pouze armor itemy, což si můžete říct, že to je nesmysl, ale hraje proti full AD týmu, na to nezapomínejte. Morche, itemy, které dávají manu, což je prank, protože těch není 6. A random bude hrát Letality Yasuo. Nechám zbytek tobě, můžeš k tomu přidat ještě nějaké svoje vlastní vědomosti. Dobrá, a pro druhý tým teda, ještě jednou připomenu a zhrnu, abyste chápali ty summoner spely, jo? Ještě jednou připomenu, každý hráč musí mít buď to Cleanse nebo Ghost. Není to narážka na Discordu, no určitě. Jo, můžou si vybrat, jestli chtějí Cleanse nebo Ghost. A druhý summoner spell si teda vyberou libovolně, ale nesmí se opakovat v tom týmu, je unikátní. Takže jeden Flash, jeden Exhaust, jeden Ignite na tým, blablabla, bla, jo a tak dále. To jenom ještě jednou podotknu. Nightshare tedy bude hrát Trundla. A bude ho hrát s itemama a může stavět itemy pouze ty, které dávají Omnivamp nebo Lifesteal. Nic jiného. Herdin hraje Jarvana a může ho hrát s itemama jakýma chce, ale žádnej ten item nesmí dávat ability haste. Což je docela vtipný, pak se můžete podívat. Takových itemů moc není. Takových itemů za stolik moc není. Neon bude hrát Vayne, ale může stavět pouze itemy, které dávají letalitu. Freeze hraje Dravena, ale může stavět pouze itemy, které dávají manu. A Yiki hraje Lee Sina, ale může stavět pouze itemy, které dávají attack speed. Myslím si, že základ mají skvělej a samozřejmě my jim dáváme jinak naprostou svobodu v těch item buildech. Může si postavit, který attack speed item na Lee Sina jenom chce. My tak. Do toho nebudeme kecat. No, okej. Okay. Takže tady máte, je to vlastně blind pick, protože není důvod dávat drafty. Není důvod... Čekej. Není důvod lívovat, že jo? Není důvod lívovat. Trenér nám to lívnul, no? Přesně tak. Tak. Aspoň někdo tady píše, že random půjde dva kolektory. To je právě to, to už nejde. To nejde. Nejde kupovat ty stejný itemy v LoLku. Ale... To, my bychom to třeba i povolili, já si myslím, že bychom mohli, nebo otázka, já si bychom to nějak řešili pravidlově, ale prostě v shopu už to nejde
prostě zapnout víc takových věcí. Nechápu to upřímně, ale protože já jsem vždycky rád stavil 6 kapek na Dravena, ale oni to nerfli už předtím, takže to nejde. Ale každopádně to prostě se nedá. Nebo oblíbený build bylo víc Infinity Edge, třeba na Jhina nebo na Gangplanka. To už taky nejde postavit, jo. To mluvíme teda o over. Pravidla jsou takový, že povolený je Doran starting item, to znamená stejně tak jako jungle mačeta. To znamená, že jungler normálně začíná s Deekou a jakýkoliv laner si může vybrat jeden ze tří Doran itemů. Nemůžou začínat s Dark Sealem a tady s těmahle věcma, to by tam nemělo být, pokud se nepletu, ale Doran itemy jsou povolený. Boty jsou teda povolené taky, v podstatě do jakýhokoliv buildu, to znamená, že botky prostě svévolně, jak uznají za vhodný, a ty atributy potom, není to tak, že musí koupit celý finishnutý item, ale v podstatě ty, jak, protože nekoupíš, že jo, když máš 700 goldů, tak nekoupíš letality item, prostě na to nemáš, takže koupíš normálně dva longswordy. Jde o finishnutý itemy teda v tomhle případě. Takže ještě uvidíme, jak k tomu hráči přistoupí a jakou cestou se rozhodnou vydat. No a samozřejmě otázka je, co tam mana, že jo? Jestli bude možný, aby Morče byl nějak efektivní, když nebude moci stavět žádnou manu. To samé platí v bledě modrém pro Freeze, který musí hrát Dravena. A bude pravděpodobně stavět mana mune, ale co potom? Protože tam jsou itemy jako... Sválně to tady mám zaškrtlý, jo? Itemy, které dávají manu, vejdou se na dva řádky. Co, ale to nejsou všechny, všechny to nejsou dokončený, jo? To jsou prostě AX komponentama. Sapphire Crystal, Archandělka Mana Mune, Glacial Buckler, Seraph's Embrace, Mura Mana, Seraph's Embrace po druhé, hádám, že to je z Aramu, takže ani není unikátní, takže některé itemy jsou tam dvakrát. Zeke's Convergence, Týrka, Frozen Heart, Lost Chapter, Golden Spatula, což je taky nějaký ten Urf item nebo tak něco, Liandry Ludens Everfrost, ale Liandry Ludens Everfrost, z toho jde postavit jenom jeden item, protože jsou unikátní. Muramana nebo Seraph jde postavit taky jenom jeden item, Zeke's je support item a Frozen Heart je tank item, což jako na Fioru nebo Dravena není úplně ono. Takže asi tak. Plně ne, no. Budou to mít docela srandovní asi kucí. Uvidíme, jak se s tím poperou. V té itemizaci jinak můžou jako pořadí a tady tyhle ty věci a jaký itemy vlastně chtějí z těch, co splňují ty atributy. To už je čistě na nich, takže nějaký asi improvizace uvidíme. Je mi jasný, že uvidíme Yasua s Eclipsem. To je naprosto, yes. To je asi naprosto jasný, protože no, leda, že bych chtěl hrát neviditelného Yasua s Duskblade. Ale, a nebo ještě taková ta Degra, že jo? Abys mohl ještě jednou přesurfovat soupeře. Mohlo být taky cool. Ale myslím si, že asi tohle bude Eclipse. Předpokládám, že Eclipse do kolektoru například může být fakt silná dvojice itemů jako pro Yasua. Možná kolektor dokonce jako první, těžko říct, ale je to jediný letalety item, který dává kritikál. Pak Yasuův build začne asi jako docela slábnout, jo. Podobně to v podstatě bude mít Draven v tomhle případě. Taková Muramana je pro něj skvělý item, že jo. A věřím, že proti třeba AD botlince nebude ani špatný si koupit třeba ten Glacial, ten malej armor, že jo, co dává manu ještě toho a tak dále. Ale v určitý moment už prostě nebude co stavět pro Dravena a bude to problém, no. Nejvíc komfortní to má asi jako Gorni, protože Gorni může hrát full AP Zeka, takže normálně hraje klasický. Který stejně hraje v solo queue. A rozdíl je v tom, že tentokrát to nemůže mixnout s žádnou Sunfireou nebo tak, že to fakt bude muset být jako full AP, to znamená, že bude kupovat Night Harvester nebo Riftmaker nebo něco takového. Nemůže ani koupit Rocket Belt možná, kdo ví, těžko říct. Nemůže ale koupit jako úplně ty běžný itemy, který by rád prostě jako Bruiser stavil do toho APčka. No a na druhé straně to má nejlepší asi bych řekl, že Nightshare. Tam jsme trochu přihlíželi na to, že jsme si říkali, tyjo, chudák Nightshare. Tady je 9 aktivních hráčů, někteří LEC level, jiní prostě European Masters level. A on je jediný trenér, on ani není hráč, tak mu to musíme udělat trochu lehčí, že jo? A dali jsme mu na Trandla ten Lifesteal Omnivamp, který je prostě na Trandla i tak strašně dobrý vlastně. Akorát to většinou chceš kombinovat s jinýma itemama, jako je třeba Triforce teďka, kterou on mít nemůže. Ale i tak jako ten Omnivamp je fakt dobrý. Takže uvidíme, jak se s tím popere, no. No a
Vy píšete Triforce, Triforce, Triforce už nedávám, ano, přátelé. Což je... Nechci říkat, že jsem si to taky neuvědomil, ale taky jsem si to neuvědomil. A Triforce už nedává manu, ani Sheen nedává manu. Já jsem si myslel, že všechny Sheen itemy dávají manu a že je možnost stavět Sheen itemy jak pro Fioru, tak pro Dravena. Ale nic takového není varianta, takže oni opravdu musí jít buď pro Everfrost, nebo já nevím co, to je prostě už na ně. Jediný mythic itemy, který dávají manu, tak jsou AP. Yes. Takže Draven a Fiora, pokud budou chtít nějaký mythic item, tak musí koupit nejspíš Everfrost, bude nejlepší. A jakože ten item asi budou chtít, aby dokázali buffnout Muramanu, nebo můžou spolíhat jenom na manu z Muramany, já nevím. Já taky ne. Uvidíme, no. Ale jako teoreticky počítáme i komponenty, takže je tam nějaká šance koupit třeba Pickaxu, jo, a navíc, ale to je prostě hrozně malá náplast na to, co je čeká. Mm-hmm. Je mi líto. No, budou to mít těžký. Je mi líto Morčeho a Freeze, stejně tak jako Kamiliusova. AD Soraka, nebo ne, počkej, to je ještě Soraka lepší. Bude taky hustá. Ano, to není AD Soraka, jo. Kamilius nemůže stavět AD itemy, který se mu zlíbí. Yep. Jako třeba Wits End a tak, jako on hit. Ne. On musí stavět jenom itemy, který dávají critical strike. Takže tohle bude full critical Soraka. Tak pojďme na to. 10 000 korun nahozeno v ringu, na třetí mapu, Caster Nemesis. Třetí a poslední herní mod, který dneska odehrájem, a kde se nám hráči představí v League of Legends Battlegrounds, což je takový naše malý československý All-Stars a zatím velmi příjemný. Přesně. A děkujeme moc všem, že to s náma tady trávíte. Je to fakt prdel, je to fakt super. První hra byla naprosto přes očekávání, obrovská fiesta, Nightshare to tam flashovala s Pantheonem. Druhá hra, kterou ukrášil Herdnův gól, a teď ta třetí, plná signature championů. Čempu, který ti hráči mají snad vůbec nejradši. A tady vidíte všechny ty ghosty, nikdo nevzal cleanse a já jsem to trošku říkal k Snapimu, tady není že skoro žádný z CC, který jde cleansnout. Jediný, co je, tak je Ramblova harpuna. Nic jinýho, co tady je jako CC, nejde cleansnout. Možná když Soraka ti dá snare ještě. Všichni ghost. A všichni vždycky ghost, nikdo cleanse. Ani jeden cleanse. Zbylí summonery si rozdělili. Mě třeba překvapuje, že Jakey nemá flash, že Jakey má smite, takže pojede do jungle, ale zase ho to připravuje o možnost dát někomu kick flash. A Gorny, takže oba dva jungleři jdou opravdu do lesa, jdou do jungle. Není to krása? Je to krása. Zatímco teda obou midlanerům byl svěřen ten flashandos. Ten nejcennější summoner spell si vzali oba dva midlaneri. Takže souboj Ghost a Flash Yasua versus Ghost a Flash Vayne. Na top lane Morče s Ghostem a s teleportem, to stejný Nightshare. Smite v jungli samozřejmě. Freeze jde pro Ghost Ignite, mimo jiné, a začal kapkou. Ne, a Ghost? Zatím no, oh my god! On má štít, come on! Takhle cenej flash ti svěřili a ty ho takhle vyplácáš, Neo, ne? On nemá teleport, tak ale já se ho musí do báze a spálí se mu obrovská vlna. Ježišmarja, no, tohle je hodně špatný. Tohle je hrozně špatný pro randoma. Ale já podívej, jakou jak obrovskou vlnu ztrácí na levelu 1. Máme dva možná nejlepší hráče v obou dvou týmech. Se potkávají na midu s Vaynou a s Yasuem. Samozřejmě Kamilius je zahraniční hráč, ale je to support, takže přeci jenom myslel jsem nejlepší carry hráč. Jako, zase mě neberte za slovíčko, já už to tady střílím, ty superlativy. Fakt ne, AD carry Soraku a support Rumble, to je skvělý. My jsme čekali, že bude Rumble midlane a botlane Yasuo se Sorakou, která bude normálně jako supportit, akorát bude muset do toho stavit jako crit itemy. Každopádně jí by nikdo nevyčítal, když by prostě ty itemy neměla. Otázka je, jestli by ten base heal a tak dále stačil. Takže to vyřešili takhle. Rumble, který má base damage fakt velký. Nightshare už to hodil do toho slovo. On nemá flash, nezapomeňte, on nemá jak se dostat pryč, ještě se kousnul. Nightshare to zvládl přežít, ale možná bude muset jít s teleportem zpátky. Random zatím šerfuje na midlane. Má možná flash, nakonec do ní jde. To Neon nemá flash. Neon, ano, to jsem myslel, Neon nemá flash. Ale teď random se stejně vytahuje pro miniony. Proč? Proč, Adame? On asi čekal, že dostane level 3 a dá si windwall. Podle mě. Protože mu chybí taky jeden minion do levelu 3 imo. Já myslím, že to se přepočítal. To je ta vejva, která se mu spálila pod věží.
Já myslím, že se přepočítal, že myslel, že dostane trojku a zabije ji přes tu windwall. To Damn, tak to je 7-3 Yasuo. Klasický Yasuo gameplay, prostě flashneš pryč o Olinu a pak se vrátí zpátky, protože tam je minion přece. Jinak připomenu, že oba dva můžou stavit jenom letalety itemy a samozřejmě boty. Takže souboj letalety midlanerů. No a na tom botu jsem jenom chtěl zmínit, že Rumble vlastně má upřímně sám o sobě jako obrovský base damage. Nicméně jako kryt Soraka taky docela. Ten Doran Blade na Sorace docela bolí. Soraka je support, přece jenom supporti jsou silnější než marksmeni v early game. To všichni ví. To je pravda. To všichni ví moc dobře, že supporti určují tempo na botu a tak Camillus jako support, který ale navíc má AD poškození, tak může diktovat tempo. No jo, pozor. A Gorní. Freezo může odhodit v letu. Freezo může odhodit v letu. On to moc dobře. Ne, když bude silencu. Teď dostal silence. Freeze si moc nezahraje. Odstraňovač bere kill. A Herdina chase ho teďka. Tři hráči až naproti randomovi. Herdin ještě přemýšlí, co by tady vymyslí. Ale AD carry Camillus sever kill. Camillus má level 7 na Soraka. To je prostě úplně onak. Level 7 Soraka tam vyžere ten kill. Tím banánem. Nevyžere, ona dala většinu damage. On je marksman, já vím. To je super. Okay, tak tohle vyšlo pak krásně. Tohle musel být buď neskutečná halus, anebo výborný call Kamila, že já mu dám silence a v ten moment ty skač. Ale tady už si prostě freeze nemohl zahrát, že jo? V moment, kdy měl silence, tak nemohl chodit toho Zeka. Navíc sám byl v tradu, sám byl v Olinu, takže se na to ani nesoustředil podle. Mojné Tomáš zatím na top lane odvádí jako dost solidní práci, ještě si ani nepoužil tala. Yes. No a zatímco vynal na čera pryč, tak tady si pofarmí celou tu wave, bude mít spoustu minionů. Fiora hrozně dobře scaluje. Bacha na to, odstraňovat, už tam má své plated steel caps. Ne, když může koupit ninja, tam by byly moc cool. Ne, on teďka v problémech, docela robrý crowd control. Kandem trefený perfektně, smite, kvéčko, dík, jo? No, ale nevím jak zrovna, ale Neon hraje fakt na limity. Ne, vidět, že tu Vayne asi párkrát hrál, že jsme nevolili úplně špatně. Oh, netrefený kvéčko. Zkouší to znova random, level 4 mimo jiné. Vidíme, co s tím attack speed Lee Sin. Zatím se teda jungleři projevují spíš tak, že Gorny genkuje. A Jakey se svým attack speedem spíš jakoby něco farmil, ale taky těch minionů nemá za stolik. Gorny skáče po Herdinovi, dva staří přátelé, dva staří spoluhráči. Oh! Krásný přerušení na stop. Čím to přerušil? Herdinovi přerušil celý to kombo, ani nevím jak, ani nevím o co chytil, jestli chytil Bloomu Gorny, nejspíš jo, to jediný dává smysl, nikdo... Jakey to ale s Herdinem otáčí, Herdin trošku moc deep, ale nakonec jde backnout. Trefený Sonic Wave na Soraku, ale já myslím, že tohle jsou právě ty flashbacks, který máme z Jankosovy hry. Lee Sin, který trefí kvéčko, skáče, ale dostane silence a umře. Já myslím, že tohle to už má Kamil nahraný ze svou zdýl Soraku. Skoro jakoby Draven s Týrkou a attack speed Lee Sin neměli dohromady damage. Proč vůbec nemá Herdin support item? To mě docela překvapilo. Mě to taky překvapuje, no. Úplně tomu nerozumím. Ale tak on je, není, on ani když měl Malphite, tak nestavil support item. Herdin to prostě hraje jinak. On to necítí, ty support itemy. He knows better than us. On je mistr republiky. Dvakrát. V obou republik. Dvakrát, takže vlastně čtyřikrát. To jo, taky jsem neviděl, že mistr Slovenska. Nebo jestli nemyslíš nějakou jinou republiku, nebo takhle, nějakou jako Vlámskou republiku, ne, nebo to, třeba Vatikán. To je pravda, to je pravda, vlastně Slovensko má teďka jako kdyby v úvozovkách vlastní soutěž, že jo? Ale jako pořád, že jo, MČR jako takový, hrajou i naši bratia Slováci. Vlastně jako vždycky to tak bylo. No právě, jako jo. Takže v pohodě. Máme československou scénu, vždycky to říkáme. Jo. Přesně tak. Takže jak už dneska zaznělo, Herdin... Mistr republiky z let 1676 a 1677. Přesně. Před Kristem. Teď. Úplně v klídku. Válcuje s Freezem botlane. Mají tam Exhaust a mají tam Ignite. Takže úplně perfektní setup na to, aby zabili Soraku. Ale Herdin. Jako ten král Jarvan IV. Čeká, až může svoji vlajku zapíchnout do hlavy svému nepříteli, ať je to kdokoliv. Jak ho uvidí. Nevím, jestli to ví teda, jestli to takhle fungovalo i dřív, to lolko. Nakonec si té Vardy všiml.
Neon dělá taniny, ale vypadá to, že je úplně v pohodě. Tím, co Morče přemýšlí nad counterplayem s Gorním. Dobrý bait docela. Já myslím, že pro Morčáka to musí být strašně těžký přečíst, Tomáše. To asi ano. Kamel ale... na vervojce. Oooo, oh, jeden hit, ještě přichází Jusko, chybí jeden basic. Nakonec to free zvládne. Zase slyším Aleše, proč se ta píčovina furt díluje? Omlouvám se, zase myslel, někde mi to ulítlo, ale úplně to slyším. Bylo to autentické, bylo to autentické. Málem mi uteklo. Nicméně yes. Nightshare teď... Nightshare to teďka musí zabalit. Říkám pro Morče, to musí být strašně těžký přečíst soupeře podle mě, protože Tomáš je pro něj jako vlastně, nebo proti Tomášovi zaprvé nikdy hrát nemohl, že jo? Nikdy ho jako potkat nemohl. V solo queue třeba, Tomáš hraje občas i na jistu. Fakt? Takže asi ho mohl potkat v solo queue. A myslím, že možná i Tomáš hraje na testu, co já vím. Ale hlavně jako ty ho nebereš jako aktivního hráče, tak máš tendenci ho třeba podceňovat a nevíš, kdy bejtí na junglera a kdy jenom dělá třeba jako mechanickou nebo tak. Protože Tomáš může hrát takovou tu super strategii, já tomu nerozumím. Což je strategie, že jako děláš troubu, že jo, a pak máš lesa pána za sebou. Ale on je úplně v klidu na tom topu, úplně v klidu drží Morče na úzdě v 1v1. Tak hele, možná nějaký dive na botu. Odstraňovač má svůj equalizer k dispozici. Equalizer s armor botama se rozhodně bude hodit. On ani nejde pro armguard, což mě třeba překvapuje. Muramana dokončená, takže Aleš je na full buildu. Lepší už to nebude. Lepší už to nebude, Aldo, vytáhni z toho maximum. Jo, teď má power spike. Ano, to je jedno itemovej power spike pro Marksmana. A tady už míří Neon, jdeme na bot lane, společně s Jakeym, tady bude fight, já už to cítím, Jakey už to tam ghostí. To se musí krásně utět za Jarvana, když opeři má jenom jeden flash vždycky, jestli vůbec. No a Neon si zatím nabídne Kamela, basic do Miniona nebyl úplně na místě, ale Neon si tenhle kill vezme pro sebe. Freeze team inkasuje další prachy. Přesně tak, cash pro Freeze, no a 17 000 goldů, druhý tým má 16,9, takže to není zas tak velký rozdíl, ale 17 vypadá líp než 16. Freeze nestíhá dávat Ečko a Gorny už po něm jde se svým AP Zekem. No vypadá to, že Aleš se, no, jak kdyby žil, to velmi baví, Marksman. Flash na top lane, dive na Nightshera, který zatím tancuje, si dvě bože, no, ne, pan trenér! No, můj bože, to what? Nightshare, kněžínek! Jediný hráč, který není hráčem, jediný nehráč, znovu dává klep svému bývalému svěřenci, kterého koučoval FSUB a tentokrát i Morčeti. Zatímco Neon se nechává malinko vybejtit, tady dostane přes čumák, ale za zadkem má ještě další spoluhráč, chaseuje další kill a ten Gorny, ten dává hodně damage. Ale tady Kamil, basic banán, teleport banán, na bloba, banán. AD Soroka to válcuje, Morče skáče pro další kill, Jakey se snaží vzít roha, ale tomu nevíde, Morče už bude mít taky Muramanu, tohle bolí. Tak, takže tak, já neplay toho jak trenér ze staré školy vyškolil. Bože, proč nehraje ten kluk normálně, jako myslím, jako proč trénuje, proč nehraje, podívej se na něj, on je bůh. Teda nevím, jak přes ten depoust kousnul, to mi úplně nevychází, ale to nevadí, vypadalo to dobře. Já jsem na to taky koukal, no, co já vím. Tak jo, no, hele, teď se začnou projevovat ty rozdíly. Odstraňovač teda nestaví zónu jako první, což já jsem si myslel, že se stane, ale jde pro Sunfire. Letali ty Vayne a Yasuo, to je jasná věc, oba dva tedy atakský buchky. Camillius. Co to staví dál, Fiora? Longsword, no, tak to nevím, co z toho bude stavět. No z Longswordu žádný mana item nemá, takže kupuje jenom Longsword. No, možná to prostě bude 5 Longswordů. Co 5 BF-ek? Z BF-ka se staví mana item? Z BF-ka se staví mana mion, nebo co? Ne, to asi ne, no.
To musí být komponenta, ze které se staví nějaký manite. Fakt? Aha, ok. Já myslím si to, že to tak je. Jo, asi jo, já nevím, jak jsme to mysleli už. A dává to největší smysl. Ok. Hele, Gorní odchytává Aleše, ten dostává hnedka účko od randoma, a Letality asi ho prostě bolí. I když má 0-2, teď už nemá. Měl. Bacha, Nightshade má level 11, Morče 9, ale stejně ho řeže. Jak je to možný? Ajajaj, vypadá to, že Murama na Power Spike na Fioře je trošku moc a že tohle Nightshade úplně nečekal. Podle mě si nepřipadá, že teď hrál férovou videohru. No, ale tak zase na druhou stranu je to Fidorka. Tam už chyběla vlna minionů. Takže Morče prostě vyškolil svého oponenta. No, tak, ale to se za chvilku změní, že jo? Protože co bude Morče stavět dál? Jo, no. Zatímco Nightshade, každý item, který koupí, jak mu dá lifesteal a damage, tak Fiora teďka bude kupovat Frozen Heart, velmi pravděpodobně. Což nevím, jestli bude úplně proti lifestealujícímu targetu to nejlepší. Aleš má shield, a shield nedává mana. Ajajajajaj. Aleš je k nám zapomněl, že shield nedává manu. No tak to nevím. Tak to nevím. Ajajajajajajajaj. Ajajajajaj. Tak Morče Bramblevest. To je podvádění. To je podvádění. To je kill. A tak zase je to komponenta, no, takže pokud my jsme nevyspecifikovali úplně, no není to komponenta ničemu, co dává manu, ale je to komponenta, takže my jsme řekli dokončený itemy, takže asi jakoby ve té volné interpretaci je to legal. Jinak Morče má další kill mimo jiné teda. Jest tak. No, Nightshade dostává tentokrát už školu. Neskutečnou. No, je to docela bírá na topu teďka. Pro chudáka Nightshadea, který ještě před chvilkou obehrával Dive na V2, ale teď to má fakt těžký. Jaky navíc sleduje, jak mu kradou blue buff. Teď si můžete užít pohled na to, jak Jaky dva levely pozadu za Gornym dostává totálně zničeno ve vlastní jungle. Nemůže s tím nic dělat. Ale má dokončenou Trinity Force, což dává tak speed, takže... Jo, Trinity Force, a Trinity Force asi bude hustá. Většinou Lee Sinové nestaví Triforce, protože je drahá. O, pěkný účko, ano, kap na dva hráče, to je mrtvej Lee Sin a Nightshade. To je synergie. Ten healing by tam měl být obrovský. Dobrý sidestep, Nightshade ještě tancuje, možná by to měl do nich zkusit otočit, ale tady je Morče. 11-6 na killy, Camillus tým hlásí návrat. Morče zatím se zdá být tím hlavním carry hráčem a jestli může freeze stavět Sheen, tak bych se nedivil, kdyby Morče tam poslal taky nějakou trinitu, no to je ještě otázka teda. Asi to necháme jako volně k interpretaci ty pravidla. Přece jenom mít jenom 5 itemů, který můžeš postavit z toho 3 AP, není úplně ono. Asi to nechme teda volně, protože pro ně, no. Varden Smail je součástí Frozen Heartu. Možná jo, je, možná jo, pak staví jo, Frozen jo. Heart teda, jo. Asi staví Frozen Heart, já myslím, že jo. Jo, ale oni nemůžou, tak či onak ví, že nemůžou finishnout item, který nedává ten atribut. Takže pokud jo. Mají v plánu rozestavit všechny itemy a vlastně nic nemít dokončenýho, hele, asi klidně, mě to vlastně moc neuráží. Erdin teďka řezá na randomem, no a tady je červený koberec od supporta. Flash od randoma, který to navíc otáčí do Nightshade a ten sám přeží. Double kill, jde pro Josefa. Double kill, jde pro randoma. Určitě říkají, že v shopu je mana záložka, kde je Essence Reaver. A nedivil bych se, kdyby tam byla Triforce a všechny itemy, které mají Sheen v sobě. Takže možná na tom se zakládá, že kupují tyhle itemy. Takže... Hey, whatever. Prostě... Morče koupil Executioner Calling, kouka. Což taky není úplně mana item. Ale je to komponenta. Ale je to komponenta. Samotná, no, takže... Ale nechme to na hráčích, ať si sami rozhodnou. Dle svého přesně. Vědomí a svědomí. Co si koupí a co ne. My jsme tady klauni, my nejsme rozhodčí, aby jsme dávali červené karty a pak na nás nadával celý internet. Že dáváme špatně. Co to pískáš? Píská ti PayPal. Hele, Yasuo Eclipse, vypadáš nebezpečně legit, by the way. No Yasuo Eclipse je legit, podle mě. A jejky skáče přes control wardu. Díky bohu pro něj, protože má u sebe Heralda, který ho mimo jiné musí rychle použít. A kdyby teď zemřel, tak nejenom, že ho nestihne použít. Ale málem ho začal kástit místo Vardy, že? Pohoda. Tak. Co teď? Se potkají na midlane.
tam bude dva kolektory, to jsem zvědavej teda, ale už tam má dva crit klouky. Se půjde random dva kolektory, tak s ním kaktus, co mám tady pobývat. Ale Kamil s nějakým silencem. Immortal Shield Bow na Sorace. Nebezpečně prudké banány. Sleduj ten lifesteal u Soraky. Lifesteal, jestli ne, že ne? Pět, dva, Yasuo. 3-0 Zak, a ono, tebe možná jsme taky nemuseli úplně draftit Yasuo se Zakem do jednoho týmu, když tak o tom přemýšlím. Ale to zdraftil ty, jo? To zdraftil ty! O to já dávám ruce. Padaly ještě návrh, jako dáme jim 5 teleportů, a pak to oni mají Zaka. asi ne. To raději ne, ale. A taky, že by to byla 5 minut nuda, že jo? A nebo proti ním 5 smajtů, oni mají Zaka, 5 smajtů, to je dobrý. A Sanguine Blade jako první item pro Vayne ještě před dokončením čehokoliv jiného. No, ještě před mytiky ten. To si, ty jsi to předpověděl, že postaví Sanguine a poje na sidelinku. A už to tak je. A Vayne je proti Fioře v tuhletu chvíli. A Fiora podle mě nemá úplně co s tím, byť má nějaký armor k dispozici. Jakože nic jiného úplně může stavět, tak teďka to je asi nepříjemný, ale o komponentách jsme říkali, že to můžou stavět. Jo, stavět tam nebylo jenom specifikovaný to, jestli můžou kupovat komponenty itemu, který musí stavět, anebo jakýkoliv. Takže si to možná každý trochu vyložil jinak. Ale vesměs je to showmatch. A rozhodně nemá cenu se tady kvůli tomu hádat. A hráči mají in-game chat, takže se můžou domluvit i mezi sebou, jak to vlastně bude. Yes. A spolíháme na to, že jsme tady kamarádi, kteří hrajou společně videohru. Jestli tady nebudeme kvůli tomu nějak dračit, že se hráči snad domluví. Ale mám třeba pocit, že Free spíše do chatu. Jo, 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 jo. Okay. Ano. No a myslím, že největší výzvou teďka bude zastavit tu Vayne na tom split pushi. Moment, kdy dokončí druhý item, protože bude fakt silná. Že by odchyt. A už ghostíme. Shutdown získává Herdin. Možná trochu škoda, že Neon nevzal tyhle prachy na sebe, protože Vayne, která by sebrala tak gigantický shutdown, to by asi by byla happy, ale tak byla tam windfall a Herdin použil správně kombo. Takže Jiki teď, ale facechickuje v silence, si moc nezahraje. Burst od Gorního. Ano, burst od Zeka, který v tomhle případě vydrží možná trošku víc, než by se úplně čekalo od Rocket Belt Zeka. Ale ono ty IP itemy dávají i životy, jo? To je jako pravda. Na druhou stranu je tam Vayne, která má true damage. Teď teda nemá moc attack speedu, má tohle, ale to je moment, všechno se vším. All in od Morčeho na Neona, Herdin už tady jde, hodit nějakou tu vlajku. Nějaký ten chasík, přichází červený koberec. Neon už má problémy a teď padne k zemi, nep Morče si ten kill najde pro sebe. Prý se ještě podvěží, zkouší nějaký to poškozeníčko nadhodit. Ale co už. Tady tuhletu věž jen tak neodbrání. Dobíjá Jakey. Jeho attack speed Lee Sin k dispozici. Skáče dopředu, nějaký damage by tam byl, ale sleduj ty banány. Sleduj ty banány, dobrý kick. Kamilus mále ještě účko rozdává, zase silence. Vdává. A série killů znovu půjde pro Kamiliu tým. I Herdin padne k zemi. Morče je unstoppable. Če je unstoppable a Kamiliusův tým teda jde pushovat už. Playing jde získávat ty dvojku, zatímco Yasuo z 5 kill split pushuje na botlane a se to není úplně jednoduché. Čekaj, já tady jenom zareaguju, teď jsem se přišel podívat od Freeze, co tady říkají komentátoři na buildy druhé strany, upřímně Freeze toho není nadšený, on staví jen vše na manu a oni ostatní si staví, co se jim zachce. A jak kdyby Freeze jako úplně první koupil Sheen, který nedává žádnou manu. A ani se nestaví do žádného itemu, který dává manu, takže tím bych asi začal. Že úplně první, kdo vlastně koupil něco, co by neměl, tak byl Alda. Jo, takže mám pocit, že si ostatní spíš řekli, že zváží podobný nákup. Nicméně Morči jeďka v 1v2 dostává exhaust, ještě to čel od 3, jeden kill se bere, ale shutdown jde pro Freeze. No, tak teď bude teďka veselější. Když si bude moci koupit nějaký ten pěkný item pro něho. By to měl být třeba Sense Reaver, který je v záložce mana itemu, jak teda píšete v chatu. Ale nedává manu. Nedává manu, ale v nějaké pasivce, já tomu. Ale nedává v základu manu. No, je to pravda.
to pravda. No, zatím teda neporažený Gorny s 4.07 Gorna Galem, je vidět, že to pro něj je komfort. Má už hotovej demonik, takže je hodně napřed. Random má dva crit klouky. Tak to jsem taky zvědavej, protože tím vlastně si on namaxuje pasivku a teď může stavět jakýkoliv letality item ještě k tomu navíc. No, Random teda zatím podle mě je ahead of the game před všema, protože jeho build dává asi největší smysl. Z hlediska toho, co dostal do vínku. No ale co bude stavět dál? Ghostblade? Cokoliv. Má 100% Sanguine. Sanguine by měl koupit určitě. Jo. Sanguine a taky Sajda asi. Lifesteal má tam attack speed v základu, že jo. Ajajaj, tohle už tady jednou bylo. A pěkně, morče. No, to není moc zábava. To není moc zábava pro Aleše, ten netka padne k zemi. Fiora, která má Frozen Heart a Muramanu mu tady napráská jak nic. Trefený Sonic Wave, nějaký ten knock-up. Docela damage dává Gorny. Dobrý knock-up na tři hráče u Hermina, ale toho damage tam opravdu moc není. A jak můžeš vidět, ta Kamil, banána má osudu. Jedno po druhém postupně vyzbírá. Triple kill jde pro AD carry Soraku. No tak, Kamilius. Ten jim to natírá jako chleba s hořčicí nebo s tatarkou, jak chcete, jak to máte rádi. Takže máme dalšího feedlýho člena a když k tomu přidáme tu Fioru, která získává na topu, co se dá, zabila tam Freeze, pak ještě Morče zvládl úplně v pohodě naportit na tu bardo, koukejte mezi tím, co hráči fightí. Tak Morče, teď tam kásí ten teleport do Trajboše, zatímco oni se mezi tím rozhodli, že půjdou in, že půjdou fightit. Velká pohoda teďka, pravděpodobně panuje. Ten damage je nechutnej. Kamiliusově týmu. Damage, jak říkáš, je nechutnej. Ulala. No. Protože ten full apesok se trochu zvrtl. Já jsem ti říkal, dejme mu jenom bez ability haste. Ale je to, asi musíme k tomu říct, že asi nemohl nikdo úplně čekat, že takhle jako vymyslíme naprosto vyrovnanou hru, protože ona jako nikdy není vyrovnaná, že jo, v LoLku. Ne. Prostě zadání bylo všem dát signature championy, všichni mají signature championy. Je to hotový. No a tak, teďka tady tým Kamilius v 27. minutě s hodně solidním vedením, už 8000 goldů. Si dělá úplně, co chce v enemy jungli. Tím, co Freezu tým teď musí hold. Smutně, potupně, lázitovat miniony na sidelinkách a doufat v nějaký zázrak. Já si myslím, že ta Vayne, když půjde na sideline, tak furt může udělat hrozně moc. No, já si myslím, že ta Vayne může dát 1v3 úplně v pohodě na sidelince. A to bych úplně neřekl, protože ta Fiora má asi 200 armor. A má další Warden's Mail, že jo. Já nevím, co přesně staví, jo, ale ta Fiora bude velký problém. Co se ale může stát, je, že kdokoliv, kdo půjde dopředu, tak dostane Strudel ult. No. A toho pak můžou vymazat ti letality čempové, kterých je tam docela dost, protože i Herdin jde pro letality itemy. Tak, Freeze pravděpodobně teďka půjde back pro svůj Essence Reaver. A... OK, pro donation. OK, tak... Tohle to asi... Frozen Heart. Tam, ale... Fajti, je to odchyta randoma. A random odchycen. To je mínus. Jeden z hráčů. A tím, co Iki stále lítá po té džungli. Snaží se schovat před Gorním, to by mohli zkusit odchytit taky. Ulala. Jestli pak tohle to vyjde, odchyt na Kamela by mohl být klíčový. Oh, netrefený, důležitý spell a to Sonic Wave. To stavuje zpátky, Iki nemá účko, takže nemůže pokračovat dál. Morče zabíjí Herdina, který to engagenul v podstatě solo a tady ten který dělá problémy. Morče ještě dostává solidní poškození od Neona na cestu, kterou něj může otočit. A bohužel, bez té armor penetrace to nebude fungovat úplně nejlíp. Freeze tady používá Ečko, dobře dodžuje, teď utíká směrem do jungle. Gorní si pro něj ale doběhne.
Neb za chvilku bude mít Elastic Slingshot a Freeze už nemá, jak se z tohohle dostat toho poškození až přes příliš mnoho. A to bude 29. kill pro Kamiliův tým. Tak, to je tam. No, teďka pro Kamiliusův tým, úplně v pohodě. Jde se jít pro draka, no ta ID Soraka to sama s Lifetiem, který má. Díky i Phantom Danceru, i Immortal Shield Bow, úplně v pohodě zabije. Nějaký BF Sword tam je, Pickaxa navíc. No a celý jeho tým, mu kryje záda, takže úplně v pohodě, je tam farmí red buff. Úplně nemá, co by teďka mohl s tímhletím udělat. Asi není kdokoliv, co by mohl teďka udělat s kolem. Redemption Fiora, už se nám ty buildy, jak se dostáváme do mid game, tak se nám začínají vystřížovat. Už se nám to krystalizuje, pomalu. Redemption má i Freeze. Takže oba dva pro toho jdou. Ty tebe, Fiory a Trivera. Na zádech. Jako hráči už se evidentně dohodli a už se evidentně jako potkali teda, i když ve 30. minutě, tak už zřejmě došli k nějakému teda umírnění, jak to budou všichni hrát. A vypadá to, že Fiora s Drave nemají stejný build, rozdíl je v tom, že Morče má první Everfrost. Mythic item, který teda dává manu. No, akorát je problém, že Morče má 9-2, má velkou bounty na sobě, úplně ho nemá kdo zastavit na tom split pushi. Teďka se snaží jít odchytit Morčeho. Weak side policie, byť teda Morče má 9 killů, tak už po něm jde. A co Tomáš Anděl, který už to spatřil na Vardě, udělá? No, Morče skáče do 1v2, dostává jeden stun, dostává druhý stun, kolem něj proletí Herdin. A ten takhle by teda zase se bude ten shutdown. Pavla, si nevšímejte, on jenom chodí po killy. Druhý shutdown pro Paju Mikešu, ten bude mít za chvilku další letelety item evidentně. Zatímco Nightshare teďka jde 1v1 proti randomovi, ale nevypadá. Super, vyhrává. Nebo? Sleduj ten livestream! Crowd trollu! Vedle Gordonu, na čelní! Jeden kill, otáčí to nám! Půl hodiny, když to vyjede Kamil! Ten má 3 critical itemy ze svou Sorakou, to už potom bolí. Gordy to prodal, netrefil svůj Elastic Slingshot, kterým by dost možná zachránil randoma, tam padá otazníků pod obou dvou týmu, co se tady děje, pravděpodobně uvidíme nějaký pěkný teamfight. No, slow na odstraňovače, ještě naráž, zeď tady přichází ten červený kovr. Fua, no, Gordy! Tak snitý začíná úřadovat, i Gordy pár... Začíná dělat se svým peřem. Oni jim jenom dávali náskok, Kromčo. Ve skutečnosti to byl prank, už to byl Baron. No, už to tak vypadá, jaký už jde po něm a samozřejmě, že Vayna a Attack Speed Lee Sin s Baronem udělají rychlej proces, nehledě na Dravena, který tam je, zatímco Morče se snaží pushovat na botlane, ale nemá dobře nastavenou vlnu, není u enemy inhibitoru, tak jak by Fiora správně měla být, když už její tým prohraje teamfight. Brát inhibitor a brát Nexusový věže, tohle to bude Baron na short powerplay pro tým Freeze na červené straně. Ajajajajaj. Takový vedení měl tým Kamilius. No, jinak Redemption taky nedává manu, ale dává mana regen. Dobře, no. To asi odpustíme, ne? Nebo jako... Já jsem rád, že se hráči potkali na stejných buildech, takže už se asi nebude ani nahlížet na to, jestli je to mana nebo mana regen, ale jako... Teď to vypadá, že všichni hrajou podle stejných pravidel, že si to jako vyjasnili během hry a to je to hlavní. Což a vy hlavně, prosím vás, vy tady v chatu to hrozně řešíte, jak kdyby to bylo Intel Extreme Masters Brno, jo? Nebo něco takového hrozně důležitého. Je to jako show match, je to pro vás a je to sranda a máme se jako bavit a to je všechno. A já nevím jak oni, ale já se směju. To hráči se můžou domluvit mezi sebou, jako nikdo jim nic neřekne, nikdo je nějak nebude trestat, jo? Že bysme jim stroli, dali jim pokutu z prize money, to nic takového jako neexistuje, čistě je to gentlemanská hra. Jo, a třeba gentlemanský mrtvej Herdin, ale si ho aspoň dát účko. Gorni má hodinky, sleduj Nightshare, jak to úplně v klidu tankuje s tím lifestealem, ale už teďka nemá subjugate, takže to stavuje zpátky nepět tady Fiora. Tak, random Kamilius Morče, teďka můžou něco udělat proti nabuffovanému týmu Baron Buffem, který ale přišel o jednoho z hráčů, Herdin. Zemřel a teďka Freezeův tým má Barona, ale jsou ve čtyřech. A Neon je hodně silný. On má Edge of Night. Edge of Night, takže odchycení od Zeka je teď docela problém. A tam není za stolik způsobu, jak mu to zrušit. Soraka kvéčko, netrepíš. Edgeko malej range.
Takže Edge of Night opravdu bude rušit ten skok od Zeka. A to je docela problém. A nebo knockup od Yasua, ale to je dobře využitý. Nightshare teďka používá pilar, ale nestíhá zrušit ten skok od Gornio. Zůstává tam sám, možná by raději měl útočit s tím obrovským lifestealem, který má. On má 3 lifestealy, ale snaží se pryč a to není moc chytrý. Najednou Neon zůstává mezi dvěma sám, aby tohle se freezovýmu týmu nevyplatilo. Herdin, který ještě engageuje sám do tří lidí, vychází jenom gentlemansky odevzdat ace. Ale vesměs, tohle to nevypadá moc pozitivně. Nejspíš první pokus o finish, přichází wave a fliduji tankuje Gorny společně s odstraňovačem. To by měli zvládnout. Mm-hmm, no a tak, ty dev timery relativně dlouhé, pravděpodobně budou znamenat konec v 35. minutě. Je to tam Kameliusův tým, nebo respektive Kameliův, abych to takhle správně skloňoval, si teda sebral tři draky. Obrovský nafiděný Zek a brutálně nafiděná Soraka společně s hodně silnou Fiorou. Znamenají konec zápasu a Kameliův tým tedy vítězí 3, respektive 2-1, takhle abych to řekl správně, ale tu třetí hru získávají pro sebe. Zrovna v tom nejlepším. Já jsem chtěl vidět, co bude stavět Morči jako poslední item, protože už mu tam nezbývalo v podstatě nic. Safir Krystal možná jen. Nevím, jestli ten by mu to vůbec dovolilo koupit nebo něco takového. Takže zrovna v tom nejlepším, ale to se nedá nic dělat. Je trochu škoda, že ze začátku teda byly zmatky, že evidentně nikdo nevěděl, co kdo kupovat a teď na sebe ukazovali prstem, furt se zastavovali a četovali, ale tak to se nedá nic dělat. Tohle se zkoušelo poprvé a mohlo to dopadnout jakkoliv. Ale a tohle si myslím, že je ještě docela dobrý. Asi můžeme přijmout odpovědnost za to, my jsme to vyráběli, tady tohleto a asi jsme to špatně vykomunikovali my dva, takže za to nemůžou hráči. Když už jako by měl na někoho jít blame, tak je to na nás. Ale na druhou stranu druhým dechem je třeba dodat, že hráči se můžou domluvit, že my nikoho nebudeme trestat za to, že si postavil tamto nebo toto, že to je opravdu na nich a že to mělo být hlavně pro zábavu. My jsme na to upřímně ani nenahlíželi jako na něco, co by mělo být perfektně vybalancovaný nebo tak. Přesně. Prostě se naházeli funny champové, se kterými jsou ti hráči spojeni a těm se dali nějaký funny zákazy na itemy a to je jako víceméně všechno. A já si myslím, že účel by to docela splnilo, možná kdybychom to prostě trochu líp komunikovali, ale sranda i tak to docela byla. Akorát nám to hráči teda ukončili v moment, kdy to teprve začínalo být zajímavý, protože už jim docházely itemy. Ale tak lepší příště, jak se říká. Nevadí. Gratulace, obrovská gratulace Kamilově týmu, samozřejmě, za vítězství ve dvou ze tří disciplín, i když víceméně se to nedá počítat jako série, protože každá disciplína byla trochu jiná a byla jinak ohodnocená, takže jedno vítězství jde alespoň pro Aleškův tým. Tak je to, no tak známe vítěze, jak to je, určitě uvidíme ještě nějaký pozápasový rozhovor a řekl bych, pane Ondřeji, máte slovo. Je to tvoje.